město nepodpořilo zvýšení nájmů podnikatelům. Představitelé regionální kultury se sešli v besedě a sluníčko otevřelo dveře veřejnosti. V tíživé ekonomické situaci, která Českou republiku postihuje již několik let, vyšlo vstříc drobným podnikatelům město Otrokovice. Alespoň částečnou pomocí jim má být nezvýšení ceny za pronájem nebytových prostor. Město opakovaně několik let po sobě neuplatňuje inflační doložku, to znamená součástí těch nájemních smluv je právě tady tento bod. Dá se říct, že 4 roky po sobě my ji neuplatňujeme, čili nenavyšujeme nájemné a ty důvody jsou na snadě. Je jasné, že prostě dnes je složitá doba nejenom pro občany, ale tak pro ty drobné podnikatele a my je tady chceme mít. My chceme mít tu nabídku, která v současné době dává možnosti našim občanům, aby byli uspokojeni ve svých požadavcích. Nicméně samozřejmě bude to znamenat ztrátu pro rozpočet našeho města 114 tisíc korun v rozpočtu, ale samozřejmě ta přidaná hodnota spočívá v tom, co jsem popsal. Historie, divadlo, zpěv, tanec, fotografování, ale i charitativní projekty. To je jen stručný průřez toho, co dokážou nabídnout kulturní organizace, spolky či sdružení působící na území Otrokovic. Právě s nimi se v otrokovické besedě setkali představitelé města, aby společně hovořili o dosavadních podmínkách pro jejich činnost i vizích do budoucna. Téměř 30 zástupců organizací působících v oblasti kultury měla příležitost vyslechnout si prezentaci o finanční podpoře kultury v Otrokovicích, připravovaných městských akcích i nových záměrech otrokovické besedy. Současně zástupci jednotlivých sdružení prezentovali svou činnost a také informovali vedení města o podmínkách, které k tomu potřebují. Dnes jsme se sešli z iniciativy odboru školství a kultury a komise kulturní a školské města Otrokovice při radě města Otrokovice. Byl pozván pan starosta i pan místostarosta, kteří pozvání přijali a jsou přítomni dnešnímu jednání. Dále byli pozváni členové kulturní a školské komise a zástupci organizací, kteří poskytují nebo zabývají se kulturou ve městě Otrokovice, kteří jsou aktivní v té kultuře a my si myslíme, že toto setkání bude přínosné v tom, že by mohlo dojít ke zkvalitnění kulturního dění v Otrokovicích, jednak tím, že si poslechneme připomínky, podněty těchto zástupců, těchto neziskových organizací a případně na ně můžeme reagovat a můžeme tedy jim pomoci v tom, aby to, ta kultura ve městě neustále se zlepšovala, aby se tady ve městě i kulturně naši občané vyžívali dobře. Pamatuju si první setkání, které proběhlo před pár rokama, byl to přínos, že vlastně se nám podařilo, že jsme vznikli jako občanské sdružení. Teď jsme rádi, že se jedná vlastně o prostory bývalého Relí baru, kde by mohla vzniknout městská galerie. Takže spíš si myslím, že touhle formou se budeme ubírat dneska. Možná ještě pár slov o činnosti fotoklubu? O činnosti fotoklubu, tak si myslím, že fotoklub v poslední době je jeden takový z těch občanských sdružení tady v Otrokovicích takový trošku na špici. Jsme účastníci dvou mapových okruhů. Podařilo se nám vlastně v minulém roce vyhrát prestižní celostátní soutěž Vysočinu. Další plány, co máme, děláme teď workshopy, připravujeme, máme v plánu další ročník fotografického workshopu a hlavně potom v příštím roce jsme pořadatelé mapového okruhu, takže tady bude velké celostátní vyhlášení fotografů České republiky. My samozřejmě jako učitelé základních škol vítáme spolupráci s městem Otrokovice. Já se svým hudebním souborem Zvoneček se zúčastňuji řady kulturních akcí pořádané Otrokovickou besedou, ať už je to rozsvícení vánočního stromu, vánoční trhy nebo otvírání náměstí. Dále jsem začala ve spolupráci s dalšími kolegy a sdruženími spolupracujícími s mládeží pořádat charitativní koncerty pro onkologicky nemocné děti, takže jsem velmi ráda, že nám v tomto směru vedení města vychází vstříc a pomáhá nám spolufinancovat pronájem nového sálu na Otrokovické besedě. A chtěla bych tímto i pozvat na 5. ročník, který bude letos v květnu. Já
očekávám od dnešního setkání, že se dovím informace o tom kulturním prožívání v našem městě, ale především mě zajímá samozřejmě otázka blížícího se výročí svatých Cyrila Metoděje a očekávám, že právě na tomto poli třeba dojde i s městem k nějaké spolupráci, takže to ohledně vyjádření se ke spolupráci města teď ještě ode mě moc nečekejte, spíš jde o to, že to je otázka, která mě teď zajímá do budoucna. Přesto bych vás požádal, jestli byste mohl zhodnotit úroveň toho kulturního života v našem městě. Tak co stačím sledovat, myslím si, že je kulturní úroveň velice bohatá, že tady je opravdu pestrá, široká nabídka, to si myslím, že je moc dobře. Já ji vidím moc dobře v oblasti sociálních služeb a těším, že jsme byli pozváni i na setkání v rámci organizací, které se zabývají kulturou v Otrokovicích, protože my se jí zabýváme poměrně dlouho, vždycky každý rok aspoň jedním nebo několika projekty a centrujeme to především na integraci lidí se zdravotním postižením právě v oblasti kultury a je to takové, jakoby, takový most spojovací mezi lidmi se zdravotním postižením a mezi občany Otrokovic. Já si myslím, že město Otrokovice podporuje kulturu a svědectvím toho je právě provoz kulturního domu Otrokovická beseda. Já pokud mám možnost cestovat a setkávat se s lidmi odjinud, tak hodnotí naši činnost velmi kladně, že je ta nabídka pestrá a že vlastně lidé, kteří mají různé kulturní ambice, tak zde se mohou vyžívat, ať už je to návštěvou kulturních akcí jako takových, tak návštěvou různých kurzů kreativních, kurz malby, kurz keramiky, pak jsou to pohybové kurzy, samozřejmě taky kurzy jazykové. Takže já věřím, že prostě ten vývoj bude pokračovat pozitivním způsobem kupředu. Očekávám od toho, že si vyjasníme pohledy. V podstatě město je tady jakoby od toho, aby stmelovalo prostě občany, aby společně jsme hledali cesty, jak lépe žít v našem krásném městě a určitě jsem připraven na to, abych řekl všem, že jsme jako město na jejich straně a jsme připraveni je podporovat. Samozřejmě my můžeme iniciovat určité věci, ale tady hodně spoléháme právě na nápady a názory partnerů, s kterými se dnes setkáme, proto také je to setkání. A samozřejmě budeme hledat i jiné formy podpory, jako by finanční a takové, aby oni měli prostě pocit, že stojíme na jejich straně. Neustále se pracuje na tom, aby tady kulturní akce byly kvalitní a byly takové, které by obsahovaly všechny žánry kulturní a mohli tedy je navštěvovat všichni naši občané všech věkových kategorií, od těch nejmladších až po seniory. Možná bychom mohli vzpomenout nedávný Region Tour, veletrh cestovního ruchu, i tam jste propagovali město Otrokovice jako město kultury. Ano, na Region Touru jsme jeli s tím, že budeme propagovat hlavně otrokovickou kulturu a hlavně novou akci Otrokovické letní slavnosti, které jsme zahájili v loňském roce a pro velký úspěch v nich budeme pokračovat. Máme nové téma, takže myslím, že se mají občané na co těšit. Den otevřených dveří se uskutečnil v Domě dětí a mládeže Sluníčko. Vedle tradiční nabídky volnočasových aktivit se organizátoři tentokrát zaměřili na představení plánů pro letošní léto, konkrétně školní prázdniny. Dneska máme na Centru volného času Den otevřených dveří u příležitosti pololetních prázdnin dětí ze základních škol a současně s tím jsme vlastně zároveň zveřejnili nabídku příměstských a pobytových táborů na léto 2013. Předpokládáme, že zájem o hlavně příměstské tábory bude velice vysoký. Tak máme dva druhy táborů, jsou to tábory příměstské a tábory pobytové. Pobytové tábory máme 4, jsou různě motivované s různými tématy, takže si děti můžou vybrat, co je nejvíce baví a zajímá. A pak máme 8 příměstských táborů, máme pokryté celé prázdniny těmito tábory. Velkým lákadlem bude určitě pro děti všech věkových kategorií pobytový tábor s tématem Hobbit nebo pobytový tábor s tématem Harry Potter. Neméně zajímavý určitě bude i tábor na základně na Štěrkovišti, rybářský tábor.